Neboj se. A podívej se, jak to je. Krásné kluk. Toto. To jsem jenom jsem se to dotkla. To je jenom lehta, Ali. Podívej se, jak to hezky to. On se taky jenom podívám jenom. Podívej se, jak se podívám. Tak, hezky. Podívám. Zase se podívám. Ještě se tady podívám. Tak, podívám. Já se taky podívám. No, ty jsi šikovné. Ty se vidíš v zrcadle. Jak budeš krásný. Mám se teda natočit, aby ses viděl? Mám se natočit? Pro mě klidně. No, ty jsi šikovné, taťka tě natáčí, jak jsi šikovné kluk. To je takový kačko. Co to je? Kačko. No, kačko. Že já tě vůbec Já taky nevím. ne. Já taky nevím, co říkáš. Co pak ta Aneška pro tebe má dneska nachystaný, co? Nevíš? Tačou, nachystaný pasáčka. Prazátka jsou tam nachystaný. A ty jsou Aneščiny, to nejsou tvoje. No, Já mám doma. taky máš doma prasátko. A penízky, že? Tam šetří taky penízky. To jsem jenom foukal. Tady se podívám kolem ouška, jo? Tak, to se šikovné jak kluk. To na svém hlasu, to je neskutečný, že? Kolik? Tak, zase se podívám kolem ouška. Počkej, jsem zapkem zaděla. Ale dobře. Tam bylo. No, a tam to vezmu. Počkej, Máčku, počkej, drž. Potom to uděláme ještě čtvrtečkem, když to. Ono to tam lechtá. Je, to tam máš. Počkej, ti to. Tady je kabel.